Tak nám bere za 8 minut, ne, Niku, zhruba. S dovolením, prosím. S dovolením, pardon, děkuju. Pardon. Jednáš mi okuláry. Okuláry? Jo. Wow. Hned si sedím jako velký držák. A natažený ruce. Učíme ty holky. A tmy, koukaj trenky. Natažený ruce zatáhnou, páne. Co pak asi uvidíme dneska na bytví? A jdem pěšo nebo lanovkou? Lanovkou samozřejmě. To je lidu jak na lanovku na bytví. Tak kam? Doufám, že nejvejš. No ono ale je to jedno, že jo? Ono nejvejš. Co nevylezem, tady vylezem. Kam? Nejvejš. Nejvejš, jo? Kupku otřes se. Tak, takhle se to přesně dělat nemá. Takhle se to přesně dělat nemá. Vodičkař bez asistenta nebo slabším asistentem nemá jako moc šanci. Spoustě lanovek ve světě v Rakousku, v Německu, ale teda se jsme to poštěstil poprvé. Protože tady ty schody jsou vážně. Vážně bez toho. Počkej. Dobrý, pohodě. No jo. Ne, nechcem, díky. Dobrý den, tady jsme, ne? Jsme tady. Díky, dejme. Hora. Sobotná rozhledna? Hoda. Co šel? Rozhledna, pohledna. No, ale ne, ne, turbo. Si poříme doma. Dobrý je, chci se ptát, poskytujete slevu pro držitele ZTP lomeno P? Takže jednou ZTP lomeno P a jednou normální, jednou normální lístek. Tam? Jo, jdem se. No, tady jo. Jo, sorry, jsem tě neviděl. Tak já vás vlastně jdu na 20 na první patro a vrátím se za váma za kolik chcete? Za 15 minut nebo za 10? Za 15. Dobrá. A jenom první patro teda? Jo, protože tam je to hodně úzký. Tak se kochej. No zatím stromy jako. Jo no. Jako první patro mě moc neuchvátilo, teda. Mm. Ale hezký stromy tady mají. To jo, člověk no. Tak jako vidí. Ale tak to zkusíme. No ty vole, nevím. Chcete jet? No, my to chceme zkusit, no. To chcete sjet? Ne, vyjet. Ale flaška. My to chceme zkusit, jak by to šlo. To je lepší, já mám dovolen ten výpadu na tom. No ono právě nahoru pán říkal, že to úplně nepůjde. Jezde. To vám řekl špatně. To nám řekl špatně, no. Tak to nám teda řekl špatně. Tak jestli to... Protože nahoře je málo místa. No, právě, když tam jedete tím mozaikem, je tam hodně lidí, tak se tam nemůžete moc jako pohybovat. Já tam zkuším. A řeknu mu, že tady zastaví, protože teď tam zrovna moc lidí není. Takže tak... tam potom, podle toho, jak ty lidi se pohybujou, tak se to tam dá opět celý to končí. Jo, tak to by bylo skvělý. Jo. Jinak nám vyšlo počasí hezky. Teď bude sranda, když se sem nedostal. Není na to mít takhle úzký vozej. Vy musíte jít. Ty? Co vidíš, Kubas? Nebe vidím. Tady opravdu vozíčka si pokochá. Ne,
nevidím nic. Ale tady bych si stoupnul na, na zadní. Možná něco uvidím. Ne. Ještě horší. No, takhle. No, takhle. Tak koukej, dobrý. Koukej. Koukám, koukám. No, hezký. Ještě budou volat ruce, tak říct. Dobrý. Jdem projet. No, tady jistě nevidím ho mě. Ale... Pardon, s dovolením prosím. Excuse me, thank you. Díky. Hezký, koukej, pardon. Koukej, koukej. Thank you. Krásný. Na to, že si to vidím jenom tak komíc. A já je to vidím. Ne. Wow. Tady je to Cimrmanovo muzeum. Jdeš na to? Jdu na to. A nevím kde. No já se jdu asi někoho zeptat. Koho? No nějakýho zřízence tady. Tak. Nikde. Ještě. Dáme tadyhle z rozhodáře. No. No ale to mám dobrý den, můžu se zeptat. Nevíte náhodou, kde je tady to Cimrmanovo muzeum? Cimrmanová exhibice je dole v Rozhlině, ale tam jsou jenom schody. Jasně. Tak jo. Díky. Aspen. Tak co, chceš tam? No, podíváme se, jaký tam jsou schody. Můžu se zeptat, dá se nějak bezbariérovou cestou dostat do toho muzea? Jo, dolů, dá, no. Jak? Tak pojďte, na vás to půjde. Je, to jste hodná. Musíme to vypět podat. Dá se? No, pardon, podívejte. Jo, určitě. Dáš mi prostě napít, aby pan kameraman má strach, abych nepadl z ní. Tak na zdraví. Já vyšel dozadu. Může, jako, počkej, jsem? Jsem, no. Tak tady zase úplně nevím, jestli... No, vidíme. Zkusíme. Ale mohli těch druhej. To bude mi nálepší. Tam to asi bude lepší. S dovolením, prosím. Pardon, s dovolením. Tykra. To je. A pojedeme teda na ten muzíček. Jo. To je dobrý víra, slanů. Budeš tady vůdci. Mám tě pustit? Ne. A klidně mě dej na přední kolo. Chceš? Mně to je jedno, jak je ti to pomlíš. Ne, takhle samozřejmě. Ty vole, takhle tě držet, dej vole. Ještě horší. Čekej. Neboj. Dobrý. Ti nepadaly drinky. Ne, drinky nevole, mám spocený ruce. Chci jde okolo. Cože? Dobrý, jdem tady. Jo, sorry. Co jsi ne... Myslím, že je ne... Ale ona pro mě upřímně, mě už docela začínají trochu bolet ruce. A ty schody jsou mnohem lepší. Jo. Než to držet celý nakloněný a ještě brzdit. Eric on the air. Mám den na mě, karamba. Cože? Jo, dobrý. To
Ono se to nezdá, ale ona je to docela makačka. Vidím. Může mě někde odtvrknout. No. Se jenom aspoň dáma. Pardon, děkujeme, děkujeme. Tak, ještě se tady bude někde na dvě, abychom tady nejste. 56. Na moje bezba. Ach jo.